Anka má ještě rosničku připravenou. Tak jdem. Já nemám. Jo, před nebo při? Ne, teď před. Tak jo. Tak to musíme. Jsme slovní, jo? Taky, já jsem, no, slovní bylo fajn. A já už jsem osvědčený dost jako dneska. Tak mi k tomu řekneš. Za to můžeš ty. Že mě furt někde taháš, tak za to můžeš. Ahoj. Hele, někdo ztratil něco. Čiže to bylo? Ukážu, že přijel, vole. To byl ten poslední blatník? Kláry, co jsi ztratila? Tak Kláry, co se stalo? Řekni tomu něco. Rozhovor. Ne, bez komentářů. To si nech jako suvenír, no fajn. Jsem do kapsy. Máš tomu nějaký názor? Ne, radši ne. Další strčtou do baťohu. Takže už máme Spardíkovou, ulomilej blatník. A tak jo. Já to Je to cesta dobrá? Super. No kurive, ty vole, teď zrovna, ty vole, já tady měl. Takže spíš já to ne? Ty vole, zrovna teď. Teď jsem odnetlen, ty vole. Máš terénní auto? No ale ty, ty jsi to zásval tu.
I'm a real wild one. Wild one. Wild one. Wild one. Konečně máme zvuk, ale je poprvé. Jo? To? No, kdy budu táhle? No? Yeah, baby.
napálí. Ale ty mrsní úsměvy, ale. Máte někdo napálí? Já to všichni koukaj. Co ty? Co ty? Co ty hlavní? Mám to nahá. Hlavní grillmané. A to je Michal Drahoval. To je Michal Drahoval. Já jim šel. No, vlasy jste ti postavili hrůzou, evidentně. Ne, já už jsem tam mám obtužit. Ale doprova nikam bych šel. Ne, maso jim dáme. Tady kuřecí už bude. Já si myslím, že to vůbec ne. Já dokumentuju ten pád další. Ne, to je to. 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 Ne, to je to.